natáčí? Jak vyměňuju volej? Kurva, jdu ještě jednou. Ještě jednou? Takže čus lidi, dneska si ukážeme, jak měníme jak... Ty vole, já to neřeknu. Takže čus lidi, dneska si ukážeme, jak vyměnit volej v autě. Konkrétně to bude na můj MX-5. Většinou by to mělo být u všech aut stejný, ale ukážeme si postup, co k tomu potřebujeme a tak dále. Takže budeme k tomu potřebovat jednoho otravného pejska. Ne. Budeme potřebovat voleje. Tady mám ještě jeden zbytek z minula. Klíče momentálně nevím, nepamatuju si, který to byl. Budeme potřebovat filtr a nádobu, do který olej starý větej vylejeme. Jo? Takže my si přejdeme na rampu. Půjdeš spinkat? Ne, věď. Jezusky. Já mám celkem štěstí, že mám za barákem hned takovýhle nájezd, krásný. Kde se dostanu pod auto, ale problém je v tom, že Mazda má výpušťák tady. Takže to stejně se tam jakoby moc nedostanu, jo? Bratránek, třeba například bratránek to dělá tak, že si zvedne heverem jednu stranu, dá tam kozu, pak druhou stranu, dá tam kozu, a pak zadek, aby to měl v rovině, vypustí to, nechá to vykapat. Mně by se tohle to zrovna teda dělat nechtělo. Tak já jdu na to. Takže vypušťák tady. Klíč je to 17. No, šlo lehce. Ten to neměl moc dotažen. Takže povolím si vypušťák. A najdeme olejový filtr. A olejový filtr je přímo tady pod tím. Je tam vidět? Není tam vidět, čáhnu tam, zkusím ho povolit. Tady je. Tak, je povolený. Olejový filtr je tady. Jo. Tak jo, nic inteligentnějšího jsem nevymyslel, udělal jsem do pětky díru a budu to prostě přelívat do té velké nádoby. No. Nedá se nic dělat. Super, se mi to nenahrávalo. No nic, no, co jsme udělali. Vyndali jsme olejový filtr, povolili jsme víčko motoru, aby to mělo chuť proudit a necháváme to teď odkapat. Normálně jsme vyndali výpušťák a myslím, že to byly dvě pětky a půlka. No. Teď to necháme tak půlčky odkapat. Tak já výpušťák si utřeme a dáváme tam novou vložku. Jo? Měla by být vždycky, měla by být měděná. Tak jo, necháme to odkapat, já nevím, půlčky. Asi cca, no. Pak po sobě uklidíme ten bordel. Tak jo, volej nám dokapává a našroubujeme si filtr. Já s filtrem dělám většinou to, že si odevřu volej a vleju do něj trošku voleje. A ještě jedna věc, já dělám to, že mu volej a takhle namažu to těsnění, jo. Vlívám ten filtr z důvodu toho, aby byl nasáklej a abych to potom nemusel dělat při startu, jo. Tak ho hezky proliju, ať je nasáklej. Tak, těsnění mám namazan. Tak, super. Tam nasadíme teda. Tak a teď se musím trefit. Tak. Teď se musím vidět, jo, tam. Hlavně ne přes závěd, jo. Vždycky to tam musí jít lehce. Tak. Točí se na pravou stranu, jo. Byste s tím potom natočili celý den. A voda. Tak.
Tak a teď jak máš sílu, vole, tak to natáhni. Tak, to jsou skřeky, tyma. Tak, odšroubujem. Necháme ležet, ať nám tam ještě neleze bordel. Volej pomalu dokapává. Takže nasadím. Asi to nebudu úplně pintlich dělat, ale nasadíme šroub. Mimochodem, u Mazdy měním volej po 7000 km, jo. Tak. Táhnem. Jo, druhý. Dotáhnem. Dotáhneme tak nějak. Já to nedotahuju na krev, jo. Ale dotahuju to prostě silou. Tak, máme tu ten volejček. Nebrám se tomu. Tak, to jsem celá flaška. Tak jo, takže já teď konc zkusím popotlačit dozadu a nalijeme volej. Tak, potlačenou to, jo, mimochodem lidi. Dělal jsem si tady z plexiskla větrnou clonu. Mám z toho radost. No a teď už jenom doliváme, jo. A když tak, kouknout se do prdele, hlavně když mi do telefonu. Kouknout se, kolik to auto má litrů, přibližně to tam tak nalejt, vždycky míň. A kontrolovat to, furt to kontrolovat, jo, když to potom přelejete, je to pakárna. Jo, radši míň, ujet s tím, teda míň, kontrola, když už to tak vypadá nějak na ryžce, nebo prostě, že to bude dobrý, no tak se pojedete projet, já nevím, třeba 20 kráků, a musíte vždycky na rovině, jo, kontrolovat. Vždycky se to musí kontrolovat prostě na rovině. No, abyste neměli auto z kopce a řeknu si, ty vole, to mám malou boleje, vole, dole tam 5 litrů, vole. Pak to mám třeba víc jako havado. Pak si stoupnu na rovinu a mám risku, teda mám volej až po loket, jo. Havado. Tak, ale a tohle. To je největší prasárna a za to se stydím, jo. Takže já mám všechny kapesníky, co mám v autě a vysuším to. Trefím, tak, přesně telefon nevidím. No tak, vady, tak. Tak, vždycky zacvaknout, vytáhnout, jo. Tak, vidíme, že to je lehce pod, jakoby lehce nad minimum. To znamená, že my uděláme to, že ten motor zavřem. Tak, ty vole, natáčím pak jeho vadu. A startujeme to na chvilku. No a necháme ho pořádně dostat ten volej do toho filtru. Pak si nezapomeňte napsat, když jste si měnili volej, buď podle datumu, já si tam většinou píšu datum, ale píšu si i stav kilometru. No a pak zase za 7000 mi to čeká znova. Je to sranda, zvládne to každý. Jo, ten, kdo říká, že to nezvládne, tak je buď hloupej na ruce. Hloupej na ruce. Jak blbej na ruce. A nebo se mu prostě nechce, jo? Takže jo lidi, jestli se vám to líbilo, škoda, že jsem nalítal s dronem víc. Ono tady docela fouká, takže to nebudu pokoušet, už mi spadnou. Ale bylo to ztrátou GPSky, no, takže i moje chyba. No. Takže jo, jestli se video líbilo, můžete dát like a jestli to někomu pomohlo, budu určitě rád, když se někdo ozve, že mu to pomohlo. Jo, natáčel jsem to fakt jak idiot, ale se dá dělat. Třeba se pro příště zlepším. Tak čus.